máš o tom místu, jestli se nám představíš, odkud jsi přijel, co jsi hrál? Jmenuji se Lukáš Barborek a hrál jsem Boltina. Boltina jenom s Raidenem. A odkud jsi přijel teda? Z Hradce Králové. Aha. Tak co nám říkáš o tom balíčku? Balíček je takový trošku off-meta, ale myslím si, že jakoby spousta lidí třeba proti němu nemá jakoby nahraný tolik jako testingových her, takže spousta lidí třeba proti němu dělá nějaký chyby, kde jsem jakoby získal nějaký ten jakoby edge, abych vyhrál, ale teďka ten semifinál i balík byl asi můj nejhorší matchup ze všech, co tady byly, takže... Tak se nám pochlupil, teď jsem hrál proti Islander, která je vlastně... nehraje Bulllander, ale hraje jenom jakoby arcane damage a celý můj deck má vlastně jenom arcane bariéru 1, takže jakoby tam projde hodně těch, i on hitů. No. Co bys vylepšil na svém balíčku? Co bych vylepšil? No, jako teďka mě nic nenapadá, no. Dal bych do toho novou legendárku, která bude v příštím setu, takže jakoby to ten balíček určitě vylepší. A hraje to dlouho, nebo vybíral jsi se na poslední chvilku, nebo už dlouhodobě takhle plánoval? Jako Boltina už hraju dlouho, vlastně od začátku, co hraju, takže přes rok. A jakoby ten deck se hodně mění, jakoby někdy ten Boltin hraje jako agro s Raidenem, někdy hraje jakoby combo s Sabrama, takže to je jako i defenzivní balíček. Proto se mi na tom hrdně líbí, že má takový jakoby, má dva gameplány, vlastně může si vybrat, který bude hrát, někdy je může hrát v balíku dohromady proti různým matchupům, hrát jakoby různý ten styl, ale záleží, jaká je ta meta, tak jsem se rozhodnul teďka nehrát to kombo, ale hrát to. Jasně, takže já ještě jednou gratuluju, dále ti pošle vydavatel, doufám, že to příště třeba zmíří na tuto dvojku. Dobře, díky moc, díky.